Přírodními produkty se zabývá společnost Naturprodukt.cz se sídlem ve středočeských Šestajovicích a výrobním závodem v Havířově. Začínala jako obchodní firma, ale postupně se z ní stal významný výrobce a propagátor regionálních výrobků na přírodní bázi. My jsme před 28 lety hlavně se zabývali prodejem. Prodávali jsme, náš první produkt byly švédské kapky, které jsme prodávali na trzích a postupně tento prodej přešel do lékáren. A tím, že jsem vystudovala nejenom ekonomiku, ale i léčivé byliny, takže jsme šli tím směrem jakoby dál. Dnes má společnost Naturprodukt na 30 vlastních produktů, které řeší jak ústní hygienu, tak například onemocnění jater, ale hlavně zabýváme se prevencí a osvětou. Kromě toho provozuje lékárnu, prodejnu s regionálními potravinami i restauraci. V současné době jsme také zdědili spoustu statků z našich předků, které se snažíme obdělávat. Máme povolení pro volný sběr léčivých bylin. Z tohoto zázemí vyrábíme švédský elixír, švédské kapky, švédské byliny, silimarin. Vždycky ve spolupráci už celé roky, téměř 20 let s Univerzitou Palackého v Olomouci nebo s profesorem a doktorem Krajíčkem. Společnost zaměstnává 80 lidí a její roční obrat je skoro 300 milionů korun. Určitě dalším cílem je export. Začali jsme na Slovensko vyvážet a chtěli bychom pokračovat i v této fázi. Společnost Naturprodukt.cz se stala za rok 2018 českým lídrem středočeského kraje.